Vítám vás u Sampy Brawl Stars Challenge. Dnes nás tady čeká opening star dropů, solo showdown challenge, odměny pro výherce a taky hledání schovaných předmětů. Bude to hustý, pleskněte tady like, zaklikněte si odběr a jdeme na to. Ty kráso, nacházím se v nějaké džungli. Ne, dělám si srandu, jsem před plotem Sampy Houseu, protože dneska jdeme točit, ale potřebuju se nějak dostat přes plot. Tak jdeme na to. OK, jsem tady a jsem tady společně s klukama, zdar! Hey! A jsem tady společně s Vajdíkem. Dneska tady máme challenge o nejrychlejší výhry. OK, a potom? Otevřem si nějaký star dropy. Let's go a? Potom otevírání odměn. Let's go a tyhle tři věci a možná ještě něco dalšího uvidíte v dnešním videu, takže tady pleskněte like, zaklikněte si odběr a jdeme do Sampy Houseu. OK, tak už jsme vevnitř, tady je Shiyaku, ready, první pozice, další salty, je tady zdarec a potom, musím ven, je Vajdík zde. No a pravidla máme jednoduchý, kdo nejdřív dá 8 winů v solu, tak první může otvírat startupy a tím pádem získává i výhodu na potom. No a kluci, jste ready? Jdeme na to, 3, 2, 1, start! OK, vzal jsem Leona, jsem tady společně s Shiyakem, první hru. Co máš ty? Mám Eve. Eve, OK, já mám pocit, že Eve se tady možná zvolil dvakrát, uvidíme potom, co budou hrát kluci. A hrajeme 650 plus, nebo zhruba 650 trofy, aby jsme to neměli úplně jednoduchý. A 8 winů na to, aby jsme zvládli zandat právě 3 star powerky naraz. Tak já jsem umřel právě, takže... A já taky, jestli se podívám na tebe. OK. Od kolika týho z místa se počítá výhra? Od čtvrtýho. Vajík má první výhru? Jo. OK. Kamo, oni se tady protáčej už teďka na 650, jako jo, myslíš? Doufám, že netýmuješ, Vajdíku. A ještě jedno info, chcete nás s klukama tento víkend vidět? Všichni totiž budeme v Nitře na MČSR v mobilních hrách, tak doražte Nitra v pátek, sobotu, vidíme se tam. Hoši, já mám takový pocit, že jsme si dali moc trofejí, protože já tady mám 3 týpky, co týmujou společně. Teďka mi tady teda jeden docela pomohl, ale stále se snažím dostat tady od tohohle. Teď se musím healovat, jinak ten Cordelius po mně půjde taky, ale ten Daryl je teďka v problémech, takže ho doufám sundám. Ještě ho proženu, jo, to by... ne, nešlo dobře. Tak jo, chcípl jsem, týmeři prostě. Od čtvrtýho trasy jsi jste. Jo, 4 plus. To si rozumí. Oh no. Salty, jak jsi na tom ty? 4 výhry? Ne, top 4. Jo, takhle si říkal, what the fuck. Dobrý, mám Colta. Budu teďka muset asi hrát víc opatrně, jinak ty hry nenaberu jako kluci. Vadí má momentálně jednu, z Shiyaku má jednu a Salty je top 4, takže už taky má jednu. Jsem teďka nejvíc pozadu. Yes, to si dělá sranu, nevím, jestli jste to slyšeli, ale Vadí už má 2. Teďka tady ale fightí. OK, ne, ona tam má toho klona a střílí za sebe. To není dobrý, ale zkusím to rushnout. Co si děláš sranu, kam mám ložit? Tam mě sundá. Ne, dobrý, špatně to prostřela, musím se dohealovat, top 5. OK, a teďka na tom nejsem vůbec dobře, na středu jsou 2, kteří týmujou, vlevo je trojková a má tam ještě toho klona, já to tady muset jako takticky zkusit přežít, jest, top 4, teďka tam někdo zabil toho krova na tom středu, a teďka ten Cordelius je v ultině s ním, počkejte, mám málo životu, ne, on nevím, trefí, ale nakonec jsem druhej, takže první výhru mám taky. Třetí výhra. Ty kokos, Salty už má třetí výhru. Borec se mnou chtěl týmovat, ale já určitě týmovat nebudu, teďka akorát se uvidí, jestli ho stihnu dohnat na ten damage. Yes, povedlo se mi to. Ty krása, tam je beden na tom středu. Ježiši, to by bylo dobrý. Teď to bude risk nebo zisk. OK, tohle by mohlo jít. Pojď, rychle. Yes, nestihla to dát, ale ten Mortis mezi tím zatím vzal celý střed. Top 3. Yes, mám ho. Yes, první místo dokonce. Beru druhou výhru a přesouvám se. OK, přesunul jsem se k Saltimu. Kolik máš výher? Teď mám 3 výhry a to je čtvrtá hra a jsem top 3, takže... OK, takže už 4. Vajdíku, jak jsi na tom ty? Mám 3. OK, takže Salty momentálně vede. A mám tady Daryla, který je naše. Já tady mám samý týmery, minimálně každá hra, prostě 2 se spolu spojí na mě. Dobrý, top 2. OK, to ti stačí. Ale ani nemůžu prohrát. To nemůžeš a prohrát, 7 powerů, no, kámo, to zandáš. OK, už mám další výhru. Top 4. No a to bude top 1. To jo, máš celý střed, no. No jo. Dobře. Ne, tady jsou zase týmeři. To si děláš srandu. Proč? Mě se tady furt... Hoši! Ne, já se prostě fakt musím začít soustředit a tady mám třeba 2 bedny a prostě snad kempit, protože jako já se rozeběhnu, hraju trošku angry,
na tom středu a agro a prostě stejně jdou dva na mě. Bylo by docela vtipný, kdybych jsme se nějaké hře potkali. Já jsem potkal Vodona v té první. Fakt? To jsi měl říct? Ne, ale pořád je to top 2, takže v pohodě. Jako 6 her, 6 výher? Yes. To si děláš strandu, ne? No, nevypadá dobře. Mám špatný spawn. Že bys konečně jednou chcípnul. Konečně. Ty mi to nepřeješ. Tak jako by, mít 6 výher, 6 her, to jako musím říct, že je docela hustý. Zatím 3 kily. Kámo, skoro jsem ho sundal, možná jsem měl víc mířit. Top 4 jsem, já jsem si to ani nevšiml, jak jsem tady tryhardil teďka, tak to je dobrý. A já jdu taktický, kámo, teďka. Zrý top 2, showdown. Zas? Teď jsi říkal, že jsi měl špatný spawn? No měl, to jsem dal 3 kily a byl jsem v pohodě. Lulone, ty kolik? Tak jo, zase jsem poslední. OK, jsem u Vajdíka a prosím tě, ty jsi prej počítal jenom jako první místa, kolik už máš teďka výher jako? Řekl bych, že 6 nebo 7, ale nejsem si jistý. Ty krása, takže top 4 už byl 6x nebo 7x, takže asi taky každá hra, kterou hrál. Takže na tom podobně jak Salty. Teďka jsem znova top 4. OK. Asi umřu. Ale top 4 tam je. No, ty f***! Je tady 7 dolarů. 7 týmů je naraz? Konečně, já jsem to měl fakt většinu her na začátku, já si myslím, že jako nechci zmluvat, ale myslím, že kvůli tomu mám takový blbý jako start na výhry. A Salty teďka volal z baráku, že má proti sobě 7 lidí, co spolu týmujou, takže jo, konečně to okusil taky. Tyjo, teďka se vůbec nedaří, jak jsi přišel. Nervíčky, nervíčky, jsi tady hrál v klidu celou dobu? No právě, teď začínají týmovat. Zase 9. Kolik máte výher? 7. Oba dva mají vevnitř 7? Ježišmarja, já mám jenom 3. A teď jsem tady nehrál, ten mě nikdo sundá, ne? O, dobrý, on vyskočil na někoho jinýho. On tam fajtí s šelinou, dobrý. Ne, tyhle, to si až tam, že mě trefí tady ten týpek. No, to prčic! 8. výhra. Máš 8? OK, tak Salty bere první místo. A já myslím, že si vezmu to 4. Zas? No, přináší nějakou blbou energii, jako tohle se mi nestávalo. Teď si tady chutná mejtbita. Dobrý, to bylo těsný nakonec, ale zvládl jsem to. No, pátej zatím, no, že by to mohlo být. Na tom dobře, tady zase mám Eve, která se mnou chce týmovat hnedka ze startu. Okej, okay, jsem 4. Já nevím, jestli to je ta 8. výhra, ale... ale tak asi je, ne? Jo, doufám. Měla by být, já tady teďka dám dva týmery prostě. Chtěli spolu týmovat, teďka se poslali do sebe, ale ne, já jim to tady celý překazím. Já jsem mrtvý, okej, mám to. Máš to? Jo. A já to zase nemám, i když možná mám, teďka tady jsem to nějak dočdul, nešli po mně. Protože tam nějakým způsobem divně týmujou. A proč je tenhle po mně? Tady zdrám před Dynamikem a všiml jsem si té 4 nahoře. Takže jako už se toho nebojím a jdu po nich, ty krásu, ten Dynamic to tady docela dobře, teďka sundá i mě, kámo, ne? Dobrý, nakonec mě sundal, ale mám top 4 a mělo by se to počítat. Doufejme. Doufejme, jinak to bude docela fail. To je pozdě, ne? Ježíš, to bylo dobrý teďka, ne, on mi zdrhne. Ne, on to mi snul, on mi nezdrhne, ježíš, tak to je paráda, dobrý, ještě se odsud dostat. Pojď, jaaaj! Dobrý, teď mě netrefila, Dobrý, mami, pozor, toto není dobrý, dočnu to, neví, kde jsem, a už ví, dobře, trefil mě úplně random, mi přijde. Dobrý, nejdu k tobě, dobře. Chill, tohle už potřebuji dát, tohle, mám 5 poweru, já stačí, když zdrhnu tady z toho souboje a nějak to tady pokryju. Yes, top 4, už se tam začali fajtit, to bude dokonce top 2, nejspíš, pokud tady zandáme toho Edgara, ten se navíc zabije ozónu, a teďka tady nejspíš dostanu stun a bude po mně. A je to tady, top 2, ne, top 1 nakonec, on to mysnul, já jsem ho tam dodělal, takže paráda, já mám myslím 4, 5, podle mě je to 5. výhra, nicméně už slyším, že Šijak už má taky 8, takže beru to 4. místo, nedá se nic. Yes, to se mi povedlo teďka dobře, tady ještě ten Mortis dostává i z druhé strany, krása, týmovat se nevyplatí, let's go. OK, dobrý, top 4, ještě jsem tady proháněl toho. Wow, dobře, on se ještě uskočil a tam ho měl chytit ten poslední každou chvilkou. Ne, dobře, až teďka. OK, tam má 7, kámo, tak to není dobrý. Ta bude prostřelovat, bude si myslet, že jdu tudy. Udamageuju to, yes, nakonec jsem skončil první, let's go. Teďka dvě výhry po sobě, mám pocit.
Yes. Ty jsi blbá, další přeskok, no jo. A ty jsi to taky podělal, kámo. Všichni jdou po mně tady, normálně dva týmovali teďka další dva naraz po mně. Ty kráso. Sunejte se mezi sebou, ne? Ne, oni spolu normálně týmujou. Nebudu to bědná, ale dva týmeři, ale výhru mám. Čaha, jsi myslel, že tady už nikdo není, co? No neví, že tady jdu. Let's go! Týmeři hnusní, jo, týmeři šli proti sobě, ale ne, já to teďka chcípnu. Nakonec asi druhej, nicméně konečně to mám hotový. OK, dohráli jsme, teďka nás čekají stardropy, doufám teda, že to je za to čtvrtý místo, protože jak vy víte, tak solo to začátku nešlo. A jak víte z předchozího videa, tak stardropy si můžete stakovat tím, že dáváme play again všichni postupně. No a tím, že salty byl úplně první, tak získáváš 3 body rovnou za to, že jsi byl prostě nejlepší a že jsi stihl nejdřív 8 výher. Vajdík má 2 body, Šijaku má 1 a já mám 0. Nicméně teďka nás čeká právě rare, super rare, epic, mythic a legendary. Od 1 až do 5 bodů a kdo bude mít nejvíc bodů, tak zatím to nechám jako překvapení. Jdeme na to! Salty, hele, máš nejvíc bodů, tak se ukaž. Okay. Pojď ukázat na to. Start dobrý. Jsou tam dobrý, snad to fungovalo. OK. Rare, nic. A je tam rarka, takže zatím jsme na 4 bodech. OK. Plesk. 67 coinů. Wow. Yes. Už mám 5 skiny, kluci, tady z těch startropů. Jeden včera. Ne, nikdy. Jednu. Takže jeden a mě padly vlastně 2. Já jsem byl právě disconnected, doufám, že mi tam ty stardropy se ukážou. To se tam ukáže, podle mě. Yes. Okay. Tak jo, pojď, jdeš na druhou. Yes. To se rare. Wow. To si až srandu. Wow. Takže Salty jde na 5. bod, jak kdyby otevřel jednu legendárku. OK, jednu stardropu si zatím nechej. Já teďka budu pokračovat, měl bys to taky nahodit hoští reload. A teďka teda jedu já, takže teď! Moc mám jenom rérku, co si děláš srandu. Takže, ale jako jsem na prvním bodu, jo, takže ty buď v klidu zatím. To je skvělý opening. OK, druhá stará tropa. Kamo, já mám 2 body. Zatím tady se šíráme pěkně rérkama. A mám taky powerpointy. Dobře, Vadíku, jsi na řadě. Tak já to změním. Jo, tak to změním to prosím. Jdeme na to. Jako možná jsem si vybral štěstí teďka před pár dnama na těch 2 skinech, ale... Jaká je šance? Okay, 21. Ale jsi na 3 bodech, yes. OK, teďka můžeš dohnat Saltyho další, tak? A jdeme na to. Super, rare, poprvé, dobrý. Epic, ty kokos, yes. OK. A jsou tam tyhle, to nevadí. Myslím, že z epiku nemůže padnout skin, tam můžou být maximálně piny nebo ikony a spreje. Nicméně teďka půjdeme na Šijaka a ty máš 3 plus 1, to je 4 plus 2 body z toho, takže máš 6, takže ono ti předběhl. Takže Vajík za tím vede. OK, pojď na to. Rare. No dobře, oh, no. Začínáš jak my všichni, takže v klidu. A tak ještě načítáme pěkně, doufám, že se to zapne. Pojď, dobrý. No, ten dobrý jsou v pohodě, ty jsou dobrý. Pojď. Máš aspoň super rare. To Kendallbery, OK. Wow. Takže jestli správně počítám, jeden bod z toho, jeden bod z rarka a 2 body ze super rare, takže jsi na 4 a stále jsi přede mnou. Jak tohle celý dopadne? Otevře někdo legendary stardropu a kdo vyhraje odměnu? To už teď se dozvíte na další premiéře, kterou máte odkaz dole v popisku videa. Na Sampi kanále totiž pokračuje další a uvidíme, kdo vyhraje odměnu a celou challenge se Sampi klukama z Brawl Stars. Přihořívá. Salty, ty tam máš týmu. Přihořívá, hodně přihořívá, teďka úplně. Ty máš skoro horní, normálně teplo. To si děláte srandu. To není možný, co se to teďka děje, kámo.